Ya ya ya. Ty vole, já ty černý ruce, prosím. Ty je vole. Máma tě je Ruska a táta Kubáne. Srandovně. Tak si zase kameru je. Zase si kamer. Tu je Věru. Řekni se to, Aničko. Máme tě rádi moc. Jo, fesinky moje. Jo. Na zdravíčko. Ale tak jsem si řekl, že je taky hevčíka. Když jo. Já si dělal... No, když je to ta... kamerina. Hej, jo, Věruško. Ty vole, ty porostou zuby jak o život. Ale ona má smích jako Lukášek, když byl malý. Ne, co to dělá za držky? Jaruška moje sluníčko. Kdo učil dělat Věrušku tohleto? Tohle se dělá. Já nevím, sama se to naučila. Jo, je šikovná ty jo. Jo. Já jsem jí ukosla ten nos. Neukazuj prsa. Má malinký koži. Jo? Je to mi ukazuje. Kapu? Kapu si kapu? Kapu? Začínáš
Nepřejte tu Aničku, bez ní do nikomu sám. Ečky. Ečky. Co chceš?